Tak, Samíkovo první sjezd. To bude držka. Že to bude držka. No, tak sjížděj. No co, Maxime, si rozbiješ hubu. Musíš si věřit, same. No to nevadí. Počkej, já jdu dolů, to bude lepší. No, můžeš. Dělej. No mé to jakoby skoč. Dělej, mám vybitou baterku. Dělej. Dělej. To nevadí, dělej. Dělej. Neboj se, nesmíš se bát. Jinak to nesjedeš nikdy. Dělej. Musíš se to naučit. Jo, dělej. No mé se toho neboj. To si nezlomíš na tomhle, to bys musel dělat jiný triky. Dělej, si Maxime odřeš koleno. Dělej, já tě vyhecu, dělej, skákej. Neboj se toho, dělej. Dělej. Neboj se, normálně to sjeď, dělej. Dělej. Dělej, sjeď to. Nedělej, sjeď to. No, tak si odřeš koleno. Tak tohle vymáš a natoč to. Tak dělej. No. Neboj se, Maxime, spadneš samé, helmu máš a nic jiného se ti stát nemůže. Z tohodle. To je jenom sjezd. Maxime, sjedeš, no. Po prdeli dolů. Dělej. Fakt jako. Jo, dělej. No, a co? Tak dělej. Tak to jde ještě jednou. Teď už to No, dělej. No. No. Vidíš to, to je prostě jenom o prvním skoku dolů. Jdeš ještě jednou? No. Není to jistě